Hele, míváš někdy strach? Hele, mívám strach pořád. Jo, já nikdy. Jak je to možný? Protože strach je prostě strašně omezující. Strach tě zablokuje, strach svazuje. Nesmíš se nikdy ničeho bát. Ty vás... Co je? Promiš, já jsem se rozdělekl. Co blbneš? Nepláč. Oce, to nic nebylo dítě. Neblbní. Proč to nezakážou ty děti? Ale teď už se to řeší, co ale bude. Proč to nesmí být? Neplakej, to bylo mi dítě, byla flekačka. Jo, pebuš srdečko. Já o tebe nechci přijít, to je blázínek. Podeš. Co? Co se... Ne, dobrý, fú, díkej. Ty kluku, jsi zblázněn, jo. Dobrý, o čem jsme to mluvili? O tom strachu. Jo, strach svazuje.